Ahoj, zdraví vás ledový turista u nového videa. Je už po Vánocích, já jsem se na nějakou chvíli odmlčel, protože jsem si chtěl užít prostě klid o těch Vánocích a žádný video jsem nevydával. Já doufám, že jste si Vánoce užili v klidu. Je slunečno, ale je zima jak v ruském filmu. Zatím není sníh, ale možná v době vydání tohohle videa už něco napadne. Každopádně, já jsem si nedávno objednával domů přes jednu rozvozovou aplikaci jídlo. A v tu chvíli mě napadlo, že bych si strašně rád zkusil tu práci toho doručovatele nebo kurýra, chcete-li, jak dováží to jídlo zákazníkům domů. Protože mě to fascinuje. Prostě pípne vám nějaká SMS-ka, vyjedete někam, tam něco naložíte, musíte rychle, aby to bylo ještě teplý, doručit to zákazníkům, aby byli spokojení prostě, aby vám dali velký dýško a tak dále. No tak já jsem se registroval, konkrétně ve Foodoře. Zabralo to celkem pár minut, schválený to bylo asi za 2 dny, teďka mezi svátkama. A jdu to zkusit. Pravděpodobně nejdražším autem, kdy Foodora něco doručoval. Prostě mým zlatým Kodiaqem. Pokud to tak není a viděli jste ještě nějaký jiný drahý auto přes 1,5 milionu, který vám doručoval jídlo, napište mi to určitě do komentáře, protože to mě zajímá. No a samozřejmě mě zajímá, kolik si takový kurýr může vydělat. Já mám dneska nějakou směnu od 2:30 asi do 9:45, takovou 7. A zajímá mě, kolik si vydělám, jak jsou zákazníci štědří, jo? Kolik mi dají vlastně dýško. Budu samozřejmě slušnej, jo? Budu rychlej, abych to měli teplý, rychle doručený a tak dále. Musím si jet nafasovat někam věci, někam do Karlína, kde mi jde nějaký mundur a ten termobox, abych to prostě mohl doručovat teplý, tak tam teďka jedeme. Já vás budu průběžně nějak informovat, jsem zvědavý na tu svou první objednávku, odkud kam pojedu. Samozřejmě to vezmu co nejrychleji, ale samozřejmě v rámci dopravních předpisů. No a strašně se na to těším. Tak pojďme, jdeme nafasovat ty hadry a ten box a jdeme rozvážet. Pokud se po tomhle videu rozhodneš stát se kurýrem nebo kurýrkou pro Foodoru, tak aktuálně nabíraj nový kurýry. A když se registruješ přes odkaz, který jsem nechal dole pod videem, tak dostaneš 4 000 nástupní bonus. Takže to si myslím, že se vyplatí. Takže jdi dolů pod video, klikni tam na unikátní odkaz do Foodory, registruj se a dostaneš 4 000 nástupní bonus. Tak už se blížíme k tomu místu, kde já si mám vyzvednout ty věci. Smrčková ulice. Je to někde tady v tom... No to není Karlín ještě, to je Libeň. Jsou ty doky. Ty pamatuju, tady nic nebylo. Tady vyrostlo spousta baráků, kanceláří. Doufám, že se tam dá mimo rezidenty a návštěvník areálu. Dobrý, tak já jsem návštěvník areálu. Tak to tam asi vědu. Tak. A závora. Doufám, že tam bude nějaký zvonek. Uvidíme. Dobrý den, jedu do Foodory. Tak, výborně. Nás pustili. Dock into, to je tady. Výborně. Tak. Zásobování 15 minut. Tak. A to nechám tady a jdu fasovat. Tak jsem si vyfasoval věci. Důležitý je říct, že tohle si člověk musí platit sám, ty věci. Naštěstí nemusíte si brát bundu ani tričko, stačí jenom ty boxy, ty jsou povinný. A za tyhle ty 2 boxy dohromady chtějí 500, což je jako dobrý. To už se podle mě vyplatí to začít dělat jenom pro ty boxy, protože takovýhle pěkný box se mi určitě bude hodit v létě na rybách. A to samozřejmě nesmím si říkat, aby to neslyšel pan Čupr. Ten by mi to zakázal na ty ryby si brát. No, každopádně velký box, tam se vejde víc jídla,
pice nějaký a tak dále. A malej to bude asi na takový ty jídla pro jednoho a tak dále. To 5 kilo mi prej strhnou z toho výdělku, z faktury, takže jsem teďka nemusel v keši platit vůbec nic. Tak, já mám směnu od 14:30 do 21:45. Je 14:03 a už mi to dávalo upozornění, že za 27 minut začínám. A já jsem si vybral trasu sever. Oni mají tam sever, jih, východ, západ a můžete si vybrat, pokud jsou ty volné sloty, kde chcete rozvozovat a teda rozvážet. No a ta oranžová mapička je tam, kde musíte začít a pak je tady to ještě fialové ohraničení, který znamená, že vlastně tam se jako doručuje nebo vyzvedává a tak dále, ale začít se musí z toho oranžového. Samozřejmě pro jih, východ, západ, to je prostě samozřejmě jiný. No, tak já zkusím už začít jízdu teď. Předtím, než zase potvrdit zásady. Dobře. Auto akce in the background. Jasně. Tak, dát povolení. Jen povolení vždy. Ježišmarja, už mi to hodilo první objednávku nějakou. Staročeská jídelná. Co mám dělat? Duraj za 4 minuty staročeská jídelna. Ještě důležitá věc. Já si tady vynuluju kilometry, abych věděl, kolik dneska najedu, jakou budu mít spotřebu. Ale to byla rychlovka, jo? Jakmile jsem to pípnul, nebo jakmile jsem začal tu jízdu, tak hned mi tam pípla ta objednávka. Měl jsem dojet tady za rok za 4 minuty, to je v pohodě. Jídlo už bylo připravené. Jaká staročeská jídelna, nebo co v Kauflandu tady v Libni. A nějaký krokety. No hele, ještě jsem tu objednávku zkontroloval. Protože tam chyběla samozřejmě zákazníkovi tatarka. No, paní na ty zapomněla, takže tatarku mi tam dodali. No, potvrdil jsem objednávku, v restauraci jsem nic neplatil, to je taky věc, jo. Ty kurýři v občas té restauraci musí ze svého normálně to jídlo zaplatit a pak jim to odečtou z fakturace, jo. To je taky jako zvláštní systém, že prostě ta Foodora si s těma prostě restauracema neudělá nějaký bezhotovostní prostě převody ve 100% případů, jo. Tady to třeba bylo hrazený vlastně dopředu a u toho zákazníka se mi objevilo, že to zákazník zaplatil dopředu, takže tam nevybírám žádný peníze. No, potvrdil jsem, že jsem převzal jídlo a mám do 9 minut doručit to jídlo, ukazuje mi to 4 minuty, ta navigace, je to tady přes Libeňský most, takže úplně v pohodě a super, hele, jsem zvědavý na to pořádný výško. Ne, nedělám si žádný iluze, uvidím, jo, takže jedu, myslel jsem, že na tom natáčí budu mít jako víc času, ale je to docela jízda, tak uvidíme po téhle objednávce, jestli něco přijde. A měl jsem si vzít ale držáček na telefon do auta, protože ono se to nekamarádí, ta apka nějak moc vejzen, takže oni nemají nějakou vlastní navigaci, takže musím čučet do toho mobilu, ale tak prostě stalo se. No, tak jedu. Jo, musím dávat pozor na cestu. Tak jídlo doručeno, zákazník spokojený. Hele člověče, a viděl jsem si nějakých, jestli to dobře pamatuju, ukázalo mi to nějakých 123 korun nebo 132, něco takového, což jako za, kolik jsem mohl najet, 3 kilometry, to je docela slušný. No a hned když jsem potvrdil, že jsem to doručil, tu objednávku, tak mi tam píple další, mám se tam dostat do 17 minut, navigace ukázala 17 minut, tak jedu tady z Holešovic na Vinohrady, na Legerku. Tak nevím kam, ale pak jedu k zákazníkovi, takže 17 minut. Teďka je výhoda toho, že jak ještě mezi svátkama, tak nejsou zácpy, jo, což je dobrý a dá se to. Ale docela jako mě překvapuje, že
Legerova už není Praha jako sever, tak nevím, jak to tam mají v té Foodoře jako nastavený, že jako možná doručím zákazníkovi na sever, ale můžu jet i jako někam jinam než na severu. No to se pak když tak ještě podívám. No. Takže 16 minut tady přes Holešky, most, Vltavu a jedu. A mělo by se platit na místě, tak uvidím. Tak už mám další jídlo v autě a neplatil jsem v restauraci, ale to bylo, že budu vybírat platbu u zákazníka. Nějakých 335 korun nebo kolik, takže jsem zvědavý, jako nemám nic moc na vrácení, tak snad to bude mít přesně. Asi přes ten telefon se nedá platit kartou. Každopádně jsem byl, to nebyla nějaká restaurace, to byl vchod mezi garážema, mají tam nějakou kuchyň, nějaký Ukrajinci nebo co. Nevím, co to bylo. No a každopádně mám dojet k zákazníkovi do 20 minut, ukazuje mi to 13, tak si myslím, že zákazník bude spokojený. Uvidíme. Myslím, že mě po cestě žádná zácpa už nepřekvapí. Teď jsem měl trošku v nějaký zácpě tady u muzea, ale celkem přes zácpy jezdit umím rychle. Takže jsem to vzal hopem. No a teď jdu doručit zákazníkovi další objednávku. A splet jsem se, těch 123 nebo 132 korun je za tuhle objednávku. Za tu první jsem dostal nějakých 73, byly to 3 kilometry, což je nějaký necelých 25 korun na kilometr. Zabralo to, já nevím, no, tak 15 minut asi. Takže takhle, uvidím tohle. Tohle vychází na nějakých 13, jsem měl 13, no, půl hodinky za 130 korun, no, tak uvidíme, co bude dál. Pokud se po tomhle videu rozhodneš stát se kurýrem nebo kurýrkou pro Foodoru, tak aktuálně nabíraj nový kurýry. A když se registruješ přes odkaz, který jsem nechal dole pod videem, tak dostaneš 4000 nástupní bonus. Takže to si myslím, že se vyplatí. Takže jdi dolů pod video, klikni tam na unikátní odkaz do Foodory, registruj se a dostaneš 4000 nástupní bonus. Tak, doručil jsem zákazníkovi jídlo, jenom co jsem to potvrdil, tak mi pípla další objednávka. Dostal jsem díško. Zákazník měl platit 335, měl 400, tak prý 300 pade 15 korun. No, kde to najdete dneska na ulici? No. A hned mi pípla další objednávka, jdu do nějaký čínský restaurace v Libni. Mám to 1,5 kilometru a zhruba 4 minuty. Ups. A 82 korun, no. Tak, ale nevím, kam s tím pojedu. To je vždycky jako blbý, že člověk, když přijímá tu objednávku, vidí, kam jede, do jaké restaurace, ale nevidí, kam pojede k tomu zákazníkovi. No, tyjo, teď jsem to tady vzal teda hopem. Dobrý, tak jedu do čínské restaurace, to zase bude smrad tam, tak jsem zvědavý, za 82 korun, to by mělo být někde podle mě poblíž, jako bych neměl jet. Tohle bylo za 130, jel jsem až do centra, proto tak uvidím. Tak, mám naloženo, v restauraci jsem musel asi 3 nebo 4 minuty čekat a jedu 600 metrů, už mám tu 6 minut, k zákazníku mám být za 9 a jedu tady od Bulovky jedu k O2 aréně, no, tak to zase tak daleko není. Tak, Čínu jsem doručil, je dobrý, že ten box nepropouští žádný ty smrady, protože tu čínskou restauraci jich tady v autě fakt cítit nechtěl. A hned mi tam zase pípla další objednávka a jedu tady nějaký 4 kiláky necelý od té O2 arény do Karlína pro kebab. No, takže za nějakých 86 korun zase, ale nevím, kam s tím pojedu, jo, takže zase by to podle mě mělo být někam do těch
maximálně 3 kilometrů podle té ceny, jako, protože jinak to asi nedává úplně logiku. No. Tak jo, jdu se věnovat řízení a jedu. Takže po tom kebabu jsem měl ještě k celnici a tam jsem si vyzvedl další jídla, tam jsem myslel, že to budu doručovat, ale no, že to nějaký občerstvení. A s tím jsem jel do Kobylis, tam jsem vzal to jedno jídlo a pak to pokračoval do Ďáblic, jsem se vzal druhý. No a v Ďáblicích mi tam píplo zase restaurace, nějaká v Ďáblicích, tu jsem nabral a pak mě to vedlo pro nákup do Bily tady na Prosek, takže ono to je tak, že to jsou složené objednávky, když je to pro jednoho zákazníka nebo i pro víc, ale jdete tím samým směrem, tak vám to tam složí, což je docela jakoby chytrý, no. Tak teďka jsem vzal tady v Byle nákup a jedu tady 700 metrů zákazníkovi doručit nákup. A nevím, jestli to je ještě s tím jídlem, nebo to jídlo povezu až pak, nebo teďka vezu tu nákup, tak fakt nevím. Tak už mám za sebou 10 objednávek, necelých 1000 korun výdělek, najel jsem zatím 72 kilometrů a mám teďka chvilku čas, protože čekám na jídlo před restaurací, to je taky dobrý, jo. Mám dojet za 8 minut a jídlo bude připravený za 20, v té aplikaci píšou, tak to nevím teda, proč tam píšou, že mám dojet tak brzo. Každopádně před chvilkou jsem vez pizzu od někať z Kbelský nebo dole, jak je Kolbenová. A tyjo, tak krásně vonila, ale koukal jsem, že stála normálně 5 kilo, jako jedna pizza 5 kilo, ale krásně vonila. Byla horká, hele, já jsem to dal do té krabice, zavřel jsem to, dojel jsem k zákazníkovi, nevím, třeba za 7 minut. Jo, šel jsem před barák, zákazník přišel, otevřel tu pizzu, z toho se tak odhal ten dým, jako prostě, jak to bylo ještě horký. Já dostal takovej hlad, protože jsem dneska ještě nic nejedl. Naštěstí potom mi cinknul nějaký McDonald na Kbelský, že mám doručit, takže tam jsem si konečně prostě dal nějaký 2 cheese. Ptal jsem se v obsluhy, jestli nemá nějaký slevy pro kurýry, říkali, že ne, což je jako škoda. Jako McDonald by mohl něco jako takového vymyslet pro kurýry, který doručují jejich jídlo. A myslím si, že jako na to má. A tak jsem do sebe aspoň pořádal 2 cheese, ať prostě tady neslintám těm lidem na to jídlo, který jako dovážím, jo. No, takže tak, no, jezdím 3,5 hodiny, no, necelý litr, no, za 10 minut, za 15 minut už to budou 4 hodiny, jo. Takže jsem zvědavý potom, jak to dopadne na konci té směny, jak se vydělám. No, dýško zatím nic moc, teďka paní doručila McDonald, mi dala do ruky 10 korun, jo, ale jako lepší než nic, jo, jsem za to rád. Předtím jsem dostal od zákazníka taky, když platil hotově, prostě 15 korun, jo, ale jinak nic a v té aplikaci se žádný dýška neukazují, tak možná jako nedávej, nevím, no. Nic, jdu pro jídlo, ahoj, zatím. Teď jsem doručoval zákazníkovi pizzu, měl tam v poznámce 3. patro, tak jsem mu to vynesl do 3. patra. Trošku jsem se zadýchal na pohyb, než jsem zvyklý, dal mi 20 dýško, tak proč ne, to je super. No a hned mi tam pípla další objednávka, dim sum spot na Letnou, tak jedu. Ale mně připadá, kdo už neví, co by, tak si prostě otevře stánek s pizzou, tyjo. Dneska to provozuje úplně kdo, když na něj dívám. Tak už pojedu domů, končím, je 11 hodin večer, mám za sebou 9 hodin, jsem utahaný jak šňůra od záchodu. Jsem úplně odvyk na práci, jako bolí mě hlava, bolí mě nohy, i když jako furt sedím. No a najel jsem 211 kilometrů, průměrná spotřeba 7,9 litrů na 100 kilometrů a s dýškama jsem si vydělal nějakých 2700 korun. Jo, dýška jsem měl nějakých 150 korun. Něco mi přišlo přes tu aplikaci, něco jsem dostal hotově do ruky, takže 25 vyřízených objednávek a to znamená, že 2700 děleno 9 hodinama je 300 rovných, což je docela dobrý, ale pozor,
je to hrubýho, to znamená, vy si řešíte odvody, že jo, daně, to si řešíte sami, nafta, amortizace, prostě to všechno se platí z těch 300. Takhle na ty hodiny to vychází dobře, jenomže já jsem říkal, že jsem ujel 211 km a 2700 děleno 211 km je 12,80. 12 korun 80 halířů na kilometr. To je teda dost bída. Dost bída, 12,80 na kilometr. Jo, vemte si, že těch 2,80 se žere nafta, počítejte 2-3 kačky na tu amortizaci a moc toho jakoby nezbyde. Jo. Hele, až na jednoho teda pána, který byl teda, to byl Číman, tak jako vesměs všechno jako milí lidi a všechno bez problémů, jo. Nedokážu si představit, že bych to doručoval prostě v nějaký všední den, prostě v pracovní den, jako po Praze, to bych jako vytek z toho. To bych se normálně obtáhl celý dokola, to prostě nejde. Jo. Teď jsem měl v pohodě jako ty cesty, večer vlastně už provoz skoro nebyl, takže to bylo bezva. Několikrát se mi ho dobili pro nákup, převádla prostě restaurace, takže to hotové jídlo. No, nevím, no, na zbohatnutí to není. Dneska se vydělávají, ale vždycky se vydělávají ty peníze těžko. Jako nějakou jedničkou fáby v totální smrti si dokážu představit, že to hodí nějakou korunu domů, ale jako dělat bych to na hlavní pracovní poměr teda asi jako nemohl. No. Každopádně myslel jsem si, že přijdu i na nějaký tipy na restaurace, kam třeba zajdu pak osobně natočit. Nic moc se mi nezamlouvalo na to natočení, nebo jsou to všechno známé restaurace. Hodně jsem jezdil McDonald, takže to na natáčení hladového turisty moc není. Ale zajímavá zkušenost, no. Nevím, jak je to u ostatních kurijních společností, jako je Wolt nebo Bolt. A to mi napište, když tak do komentáře, jestli s tím máte někdo zkušenost. No a moje zkušenost takhle, no. 9 hodin, 2700 korun a 211 kilometrů. No. Nic, jdu domů, jdu se natáhnout a usnu jako špalek, protože to mám plný kecky dneska. Tak díky za zhlídnutí, jestli jste mi dali ještě odběr na můj kanál, udělejte to hned teď, zapněte si tam zvoneček, ať vám žádný nový video už neuteče. No a při dalším videu s hladovým turistou, ahoj. Pokud se po tomhle videu rozhodneš stát se kurýrem nebo kurýrkou pro Foodoru, tak aktuálně nabíraj nový kurýry. A když se registruješ přes odkaz, který jsem nechal dole pod videem, tak dostaneš 4000 nástupní bonus. Takže to si myslím, že se vyplatí. Takže jdi dolů pod video, klikni tam na unikátní odkaz do Foodory, registruj se a dostaneš 4000 nástupní bonus.